versus Cat. Catův návrat, část první. Chyďa! Utíká nám! Páni, je tu dost zbraní pro celou armádu. Co když se to blíží kůpe? Kočičí invaze je tady! Musíme mu sebrat ovladač! Denisi, lopatu! Vezmi lopatu! Ale já jsem myslel na ten portál. Ošklivá kočička! Fiona! Přišla jsem o něco? Ne, právě teď začínáme. A invaze nejspíš taky. Jejda! Ten kluk v krámu přísahal, že tu viděl opravdové mrtvé zombie. Koukni, brácho, co se to děje? Denis s kočičákem se snaží zdemolovat divnou velkou televizi. Hele, nechte aspoň trochu toho ničení i nám dvěma, kluci. Co? Super. Podívejte se, co jsem našel. Dobrá práce. Jasně, příště nechte destrukci profesionálům. Já. Měj se moc krásně, Fiona. Tak nemáš to, Kete! Páni, kde ses to naučil? Co je? Au! Hej! Au! Páni, co to bylo? Vypadá to jako Catova návštěva. Co jim takhle připravit nějaké malé přivítání? Zahrajeme si na morské pany! Pane Kete! Pane Kete! Pane Kete! Kdo to může být? To bude nějaký tvrďák. Protože má kufřík. A najednou jsou z něj tři. To bude záložní plán invaze. Dobře, co uděláme? Měli bychom... Nejdřív zlikvidujeme roboty, pak kravaťáka. Já jsem pro. Alespoň jednou bych chtěl mít nějaký pořádný plán. Thank you.
Počkat, pane Kete. Nějak nám z toho obojku začínáš docela dost přetékat. Už žádné rybí granulky, vážený. No ta milí tě rozmazlila. No, nejsi jediný, kdo by potřeboval trochu schodit. Musíme nasadit přísnou dietu a k tomu pravidelný pohyb. A začneme i hned. No tak už dost pohybu, už dost. Nepřepínej se, Aues. Ty můj hloupý pane Kete, co tady děláš takhle úplně sám? Počkat, ty teda nevypadáš jako pan Ket. A za chvíli budeme v kondici. Musíš trochu přidat, ať jsou ti vidět svaly, pane Kete. Říkal jsem ti, že to není zombie, jen paňáca pomazaný marmeládou. Brácho, koukni, další ničení. Jdeme na to, rychle. Co je tohle zase za hloupou hrou? Chtěla jsem si hrát na mořské pany. Nechápu, jak si mohl přehlédnout, že kočka tvojí ségry je mimozemšťan, kočičáku. To opravdu, musíme vždycky všechno dělat za tebe, člověče. Ale pan Kate není přece žádný mimozemšťan! Ten kočičí puberťák a Ketův šéf. Ale můj šéf to není! Vypadá to, že už tě tady znají, Koupe. Správně. Všemožné zločiny zemšťana jménem Koup a jeho pravé ruky Denise jsou dobře známé. Jmenuju se Denis. Denis! To snad není možné. Mluvící kočka! A ještě si šlape na jazyk? Velice primitivní uvažování potvrzují hlášení agenta 27B o nízké inteligenci. Ket! Jenom díky jeho obšírným hlášením jsem mohla za několik málo dní opravdu velmi jednoduše proniknout do vaší absolutně primitivní řeči. Proč se ta kočička zlobí na pana Keta? Nikdy neudělal nic špatného! Vrchní velitel odsoudil agenta 27B na doživotí k práci ve Štěrkových dolech jako trest za to, že nedokázal splnit svůj důležitý úkol kvůli tvému vměšování. Jedem! Útěk se asi bude muset odložit, brácho. Jo, jasně, ale byly to bezva efekty. Vaše špinavé lidské stádo bude uvězněné na dosmrti. Velitel říká, že náš zablečený nepřítel Koup, malý ptačí mozek a jeho zlý komplic Denis už jsou odrovnaní. Moje jméno je Koup Bertenberger. A Denis. Denis.
Kettův návrat, část druhá. Neboj se, milý, dostaneme tě ven. Za chvíli budeš doma. Ale já se nebojím o nás. Moc se bojím o chudáčka pana Ketta. Je to pan Torbička? Co je tam ten mluvící křeček? Za co tady visíš, chlupáči? Ať vás ani nenapadne, že by mě polapilo kočičí plémě. Pouze zde vyčkávám na vhodný okamžik a potom rozmetám celou planetu na tisíce malých kousíčků. Hodně štěstí, Houdini. Kluci, ty kočky nás unáší pryč. Hej, nechte je být nebo vás! Jinak! Co to povídám? Jsme v poutech. Moc ti děkuji za novou informaci. Teď je na řadě yoga, kuličko. Objevíš svaly, o kterých si neměl ani tušení. Jo, to je úplně strašně příjemný. Ne, na mě vaše otupující prostředky nezabírají, rozumíte? To ne, ne! Co? Jsem volný. Žádná kočičí pouta nezadrží pana Torbičku. Zbohem, mějte se, hlupáci. Pane Ketté! Takže opravdu jsi taky mimozemšťan? Ale mě to vůbec nevadí. Díky tomu jsi naprosto jedinečný. Špatně! O to je ten kocour zlejší. Hej, nemůžeme tu kůpa nechat. Jsi hlupáček, pane Ketté. Teď nemáme vůbec čas na vtípky. Zbraně. Bez vás. Jo, super. Hej, my s tím opatrně. Máš mužku? Pokud bychom měli plánovat, tak teďko. Konečně začínáš chápat význam plánování. Ale já nemám plán. Musíme se navrátit na velitelství. Co? Já to věděl, je to past. Ket nás chce udat a vzít si odměnu. Au, hej. Jen vyžezuji vzkaz, ale dále ti mám říct, aby ses přestal počurávat jako mládě svého dluhu. Tak dost už! Nemůžete si dát pokoj. Jak se dostaneme domů? Řekněte, jestli nám věříte. No dobře. Samci. Dobře, připouštím, že obrácená tarantule je pro nás asi zatím příliš pokročilý cvik. Fuj, nedivím se vám, že chcete obsadit zemi. Tady na tom místě se skutečně nedá žít moc dlouho. Potvrzuji, to je pátá planeta v 10 letech. Cože? To obsadíte planetu, za chvíli ji zničíte a obsadíte další, abyste ji mohli zničit taky? Jak můžete být tak neskutečně sobečtí? Jsme kočky. No, radši si na to zvykněte, protože na Zemi vás nepustíme. Docela to jde, ale s těmi lasery je to příliš snadné. Jo, když si chceš užít, musíš na to vzít ruce. Teda packy. Dívej se na mě, bráko. Páni, rychle nastupovat. Skázajete dolů. Jejda, jsme prozrazení. Páni, to byla klika. To bylo úplně boží. Totálně, ale chtělo by to se někdy proletět na opravdických raketách, kotě.
Tak, tady tě mám, pane Kuličko. V těchto úžasných saunových šortkách všechna tvá kila navíc zmizí sama. Loď je nastavená na cestu k vaší planetě. Hodně štěstí. Agent 27B se musí vrátit s vámi. Kdyby zůstal tady se mnou, čekal by ho těžký život v hlubokých dolech. Bude to tak lepší? Nebo letíš s námi? Musím zůstat zde, abych se pokusila zastavit velitelovi roboty, kteří nás hledají. Prosím, starej se o něj jako doposud, milý. Neboj se, půjdu! Utíkej dovnitř! Dělej! Páni, tady si uměj ale pořádně užívat. Paráda. Kluci, běžte do lodi! Zdravíme tě, milá Fiona. Běžte, běžte! Dej mi pokoj, Kete! Jestli tu někdo zůstane, budeš to ty! Přeju příjemnou zábavu v dolech! Milí, Koupe, co pak neslyšíte? Je večeře. Kde jen ty děti mohou být? Ne, promiň za zpoždění. Byli jsme na Titově planetě, zavřeli nás na vězení a pan Ket nám pomohl utéct, ale museli jsme ho tam asi už navždycky nechat. No, jsem velmi rád, že jste si tak moc hezky hráli, ale příště zkus malinko ubrat na realismu, dobře, synku? Takže kdo je hladový? Na co tak vyjeveně koukáte? Vydat, cvičení, které jsem ti nasadil, dělá úplné zázraky. Teď vypadáš stejně jako dřív. Dej si trochu rybích granulek, moc si je zasloužíš. Já budu muset nějakou tu dobu ještě cvičit. No tak, milý, řekni to! Dobrá, tak jsi měl pravdu a pan Ket je mimozemšťan, stačí? Hele, kluci, to bylo fakt parádní. Já nejlepší, jak zabráníme té kočičí zrůdě ovládnout zemi? A je. Není. Myslím, že dopadl tady. A je. Je, je. Není. Je, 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 je. Takže, kluci, když chceme Ketovi překazit kočičí invazi, musíme se zorganizovat. O čem to zase mluvíš, kočičáku? Říkám ti to pořád dokola. Pan Ket prostě není žádný mimozemšťan. Ale teď si... Co? Hele, brácho, taky máš v hlavě tak prázdno. Jo, ještě mnohem víc než normálně. Mega. Kete, co to mají s pamětí? Neboj, Koupe, pomoct! Co to provádíš,
s tou malou nebohou kočičkou? A je to tady zase od začátku. Na českém znění spolupracovali Michal Holán, Petr Neskusil, Libor Terš, Jan Maxián, Radovan Vaculík, Alice Kavková, Klára Kuklová, Daniela Bartáková, Jan Zenáhlík, Pavla Dvořáková, Michael Drobný, Alena Kiralová a Daniel Walter. České znění vyrobila DB Agentura v roce 2010.